Dělej ty chuj, nemám času. No tak Chci to vidět. sám nedebile. Chci to vidět na stěně ještě. Kurva. Zajde pěkně do píče. A pojď ty chuj. No tak počkej, ne. Dělej ty čuráku. Trochu pomoc, ne. Kurva. Co děláš, ale ty obraz na 2 miliony ty chuju. Teď to tam nejde, kurva. No, musíš si čurák. To ano. Kurva, neumíš tam dáme na co? Ani to kurva ne, aspoň. Že. No, tak to taky kurva nejde. Tak ani to kurva říkám. No, Kurva, ne vole. no, nejde to. Kurva. Čuráku, neumíš to tam Prdele. No ty to blbě taháš, kurva. Co všechno nám je Mastikete, dal? vole. Kurva. Čuráku, dělej. To nebylo jsme to skurvený závratný. No, nemůžeš si tam do píče. No, jo. Kurva. Čuráku, to. Já? Ty jsi to udělal rukou, ty debile. Tak to vyjdeš, kurva. No, A je to. měli tam díru, No, ať je to při jednom, kurva. tak. Dělej nás, Vyhodíme. Kurva, do piči. Táje, pořádně. Něco tomu brání do píče, ale to. Ano. Já to vyřeším, počkej. Takže jdeš. Ano, ještě spoda. A tady jeden kus. Musíme, Kurva, ještě mi to chtělo dole uřezat. no, chtělo by to... Asi jo. Ano. Na hodně moc kousků. Na tolik kousků, ať se to vejde sem. Dobře, jdem na to. Jeden kousek, druhý. Jo, to je makačka, Teď kurva. 60, no tak dále. Tak, teď to odklič kurva, ať tady máme místo. No dobré, počkej. Tak, Teď to musíme podkládat. když to neslepíš do 5 teď, tak ti nemusíme. A je to. Kurva, a to slepí. Je to dobré. To odsuneme Ano, a dáme to na zeď. ale. To nalepí. Pořádně to přibíjej ty píčo. Ty to přibíš, debile. Máš se mi tam přibít ruku. Ty vole. To čo? Kurva, to není věšák, to je obraz, kurva. Tolik hřebíků a nic nezabíte. Ča, kurva. A Vyvrtáme to. No, čeká, no. Kurva, co děláš? co to to děláš? Ne, Hej, ty hajzle, ať stanu, tak si dám kokos. ty hajzle. Jej. Kurva, co s tou... Baletka, pičo, že točíš kolem stěny, vole. No ale to... No počkej, nalep to, debile. Natírej a já budu lepit, čuraku. A dělej. Dělej, ne, nevidíš? Čau, vůbec nestíháš. No, 1, 2, dělej, 3. Jestli se to lepí No, do dělej 4, ano. Kurva. Bez to, ty vole. Ale je to pěkné, ne? Kurva, kurva, to není obraz, piča, to je rovný to prdele. Piča. Pojď to dělat a postavit nová. Ano, mám to za to. Ale dělej kurva, když se na mě stříkat. No, počkej, ne? Dáme to na hromadu. Je to na poklad na zemi a potom to utáhnem a kreslíme. No, můžu zkusit. Jo, přesně tak. Tak, teďka já budu lepit a ty to tam pěkně, ale fakt pěkně dávej. Nebo až tam tak to Dobré, počkej, nemám, dobré, jo. Já to budu zjistit, ty vole, kurva. Když schopný, kurva. Když se kam s tím. Ty píčo, co jsi to udělal? Ty šuráku. No, blbečku, jsem to bude muset oddělat. Ty jsi to neudělal moc líp. Ty píčo, je to chlupa. Kurňa, tu nám to jde, ale na stěně ne. To je svíti. Počkat. To vypadá Česká republika. Česká republika není. Něco by to
přestěhovat. Přestěhovat to se zpátky, kurva, to vyřešíme. Moc kriptokýtkama. Dobrý. Děláme to na druhé ceně. No jo, kurva, ale co tady? Narýsujeme to. Jedíme a narýsujeme. Přesně tak. 1, 2, 3, my jsme četřili. Ano, 2, 3, ano. A teď na 5, 6, 7, 56, ano. 90, 70, 90. Nářadí, ano. 1, 2, 3, je to... Jo, přesně tak. Tak to tam budeme dělat. Počkej, kurva, počítám. A je dál, nebo A2, tak to počkej. Tak říkej by ty výsledky prdele. Tak je to 3 a na druhou. To vypadá takhle, kurva. Ty to mám víš, na jo. kurva. Já jo. Jak vždycky na červíčo. Na to nějak mákne, pod sebou. No, jo. Ty. Dáme svíčku, tam dáme tu hloubu, jo. Není to nějaký šulek. Ale není, takže vlastně to já si v pohodě. Jo. Já si věřím. Takhle. Nevypadá to moc podobně. Taky bych řekl, že. Co teď s tím, kurva? Nevím. Dostal se na to. Jo, nalepíme to na kubere. Ano. Dohromady. Jo, a potom to bude držet a dáme to tam celé naraz. Jo. Vyřešen. Děláme to. Kurva. Ať to. Tam pak to plátno. Tak zrovna tam, ano. Ty vole, to je pěkné plátno. To je krása. A máme to. A je to. Super. Přesně tak. Tak. Teď jsme to ale... Kurva, to do piče. Píči, vole. Je to moc těžké. Ty ale chuj.